On je tady za dveřma? Kámo, ne. Mám 6%. Rozhodně, tohleto video sledujte až do konce, pokud vás zajímá, jestli se mi podaří poprvé tady tu hru vyhrát. Čau lidi, je tady Porte, já vás vítám u dalšího videa a dneska, jak jste podle názvu tohoto videa mohli poznat, si poprvý zahraju Five Nights at Freddy's. Nikdy v životě jsem to nehrál, viděl jsem maximálně nějaký videa a do komunity jsem psal příspěvek o tom, jakou hru byste chtěli, abych si zahrál. Five Nights at Freddy's tam vyhrál na plný čáře. Proto budu velice rád, když tady zanecháte 10 000 lajků, protože jste si tady tu videohru vybrali, chtěli jste ji. Říkali jste, Porty, prosím, natoč to, tak já vás prosím, ať tady dáte 10 000 lajčíků. Samozřejmě dejte like jenom pokud se vám tady to video bude líbit a pokud byste chtěli další videa na téma Five Nights at Freddy's. Určitě zanechte odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádný další nový video. Rozhodně tady to video sledujte až do konce a jdeme se na to vrhnout. New game, dámy a pánové, jdeme hrát Five Nights at Freddy's. Opravdu, to hraju poprvý, jo? Nelžu, fakt, poprvý, to mám zaplý a máme tady asi začátek této hry. Já vůbec nevím, jak se to hraje. Já vím, že tam prostě sedíte u kamer a že tam na vás můžou naběhnout nějaký ty... co to je? Jo, dobrý. Že na nás můžou naběhnout tady ty Freddy a ty jeho kamarádi. Kamo, ani nevím, kde je telefon. What? Kamo, ta hra teda dobře začíná, když ani nevím, kde mám vzít telefon. A hele, že tam někdo mluví. Hele, já vím, že tady to můžu mutnout, tady ten hovor, takže já to mutnu, jakože to nepotřebuju a jdeme na to. OK, tady máme tyhle ty kamarádíky, no a já musím přežít do nějakého času, pokud se nemýlím, tak do 6 nebo do 5 do rána. Já myslím, že vždycky každým dnem tady v té hře, nebo jakoby každým levelem se to posouvá, nicméně já se trochu bojím, já tady otevřu dveře, ne, já je můžu zavřít takhle, tady takhle rozsvítím. Rozsvítím ještě tady. Mimochodem, hraju úplně první Five Nights at Freddy's, který kdy vyšlo, takže to není nějaká, nevím, předělaná verze, je to prostě první původní Five Nights at Freddy's a pokud byste chtěli další díly tady z té úžasné videohry, tak tady rozhodně zanechte svůj palec nahoru. Nicméně v popise videa máte odkaz na merch, když si ho objednáte, budete patřit do naší silný opičí rodiny, znáte to? Jsou tam mikiny, batohy, trika a tak dále, běžte se podívat sami. Nicméně vypadá to, že zatím se nikdo tady z těch postaviček nepohl, což je velmi fajn, velmi fajn, nebo alespoň myslím. Počkej, proč tam slyším hudbu? Řekne mi někdo, proč tam slyším hudbu? Jako určitě mi pište do komentářů nějaký rady, protože já už teď jako jsem docela takový jako vyděšený. Já to světlo musím vypnout, aha. Jinak zbývá mi, tady to můžete vidět, 82% energie. Dobrý, hele, nikdo tam není. Tady to je úplně v pohodě. Celém děsivý, tady to je úplně v klidu. What? Tam já úplně vidím, jak říkám, že to je v klidu a pak mě tady něco chytne. Počkej, nebyl tady někdo předtím? Ne, já asi nebyl. Hele, jsou tady furt všichni. Možná ten první den je to nějaký easy mod, nevím, nejsem si jistý. Každopádně já tady to světlo vypnu. A zatím máme 1 hodinu ráno, dámy a pánové. 1 hodina ráno, velmi v pořádku. Tady máme nějaký cake, nějaký dortíček. A já furt slyším tu hudbu. Mě to nedá. Já prostě slyším tu hudbu a strašně mi to vadí. Nepohl se tady někdo? Kámo, on se pohl, on takhle nebyl předtím, nebo byl? Možná jsem jenom paranoidní. Dobrý, v pohodičce, kámo. Jakoby nic tady není, nikdo se tady nehejbe, nikdo se tady nepohybuje. Já mám 2 hodiny ráno, za chvilku budou určitě 3. Pohodička, já si nestěžu. Oh no, kámo, ne, tam zmizel. Oh no, ne, já to zavřu. Já sice nevím, jestli to mám zavírat, jestli to jako má nějaký význam, ale ne. Ne, prosím, nebo počkej, já to otevřu. Nechám rozsvíceno, kámo, ne. Kamo, ne. Kde je co, kde je kdo? On je tady. Kamera 5, já ho tady vidím. Kámo, ne. Oh no, už to začíná a já tady radši zavřu dveře, protože mám strach. Furt jsou 2 hodiny ráno. Může se to... A, konečně jsou 3 hodiny ráno. Já musím vydržet do 5? Ne. Kamo, ne. Je zpátky, řekni mi, že je zpátky, není zpátky. Kamo, kde? Oh no, on je tady. On to vypl tu kameru. Oni se vypli ty kamery. Co je? Kámo ne, Ježíš Maria, prosím, nech mě bejt, nebo tě kopnu do hlavy, až přijdeš. Jako zatím jenom tady ten zajác, ten zajíček, můžete mi do komentářů napsat jména těch postav, kdo je tady ten králík, kdo je tady ten média, to je Freddy, to vím. Dobrý, ale v pohodičce, týpek tady stojí, on se tam vibuje, dej si kafíčko, o, vypl kameru, ok, dobře, to se mi nelíbí úplně. Kamery out, kamery off, pojistky down, prank. Kamo, ne, kde seš, nejseš tady, že ne, ani tady, oh no, on je tady, kámo ne, jdi pryč, vůbec mě neotravuj, vůbec za mnou neles, jakože no, čum, on tady je na té kameře, on tady je, on tady čumí, on tady číhá, kámo, jsou 4 hodiny ráno, do kolika musím jako vydržet, kamo ne, on je za těma dveřma,
On je tady za dveřma. Kámo ne, prosím, kde je? Ne, dobrý, uf, je tady vzadu, pohodička, v klidu, v klídečku. Ale sakra, dochází mi baterka, co budu dělat? Počkej, kde? On zmizel? Nice, on je zas tady vzadu, tak pohodička, otvíráme dvířka, pohodička, bráško. Oh no, zavírám, oni tam jsou dva, kámo, teď je tady jenom tenhle, a kde je ten druhej? Kde je ta, již on je tady, ne, prosím, do kolika musím vydržet, ať už je 5 hodin ráno, prosím, nebo 6, nebo kolik má bejt. Kamo, já tu videohru neumím, já nevím, co mám dělat, já se tady prostě zavírám a jenom tady čekám a čumím na kamery, já nevím, co mám dělat, proto je 5 hodin ráno a já musím vydržet určitě, ne, jsem mrtvej, kámo, chcípnu, jsem mrtvej, vole, já chcípnu, Já bych nemusel umřít, kdyby jsem se nepodíval na tu kameru teďko. Já jsem se na ní podíval omylem, já jsem tam prostě zajel tou myší. Game over. Užívám si tu videohru, fakt. Nejlepší nápad, který jste mohli mít, je to, abych si zahrál Five Nights at Freddy's. Já doufám, že to aspoň ohodnotíte těma lajkama, že to aspoň bude sledovaný, když už to hraju. No nic, no, rozhodně tady to video nevypínejte, já to jdu vyzkoušet znova. OK, teď jsem se potvrdil v tom, že musím vydržet od půlnoci do 6 do rána. 6 hodin musím vydržet. OK, 6 hodin vydržím, když už nic jiného. Každopádně, kde je ten telefonát? Já tě mutnu, kámo, nepotřebuji s tebou mluvit, nepotřebuji se s tebou vykecávat. Počkej, mě by zajímalo, jestli kdybych s tím týpkem mluvil na tom telefonu, jestli by mi jakoby to trošičku pomohlo časově, že bych s ním volal a oni by se zatím nehejbali a mě by to i tak jakoby, chápeš, jakoby posouvalo čas? Nevím, podle mě to takhle easy nebude. Nicméně můžu vypnout ten větrák, proč je zaplej větrák úplně zbytečně. Dobrý, hele, vypadá to, že jsou v pohodičce, budeme tady takhle prostě sedět chvilinku, budeme tady koukat na obrázky, ale co tady máme? Máme tady nějaký fanarty, asi od vývojářů tady té hry. Dobrý, ale vypadá to, že to je v pohodě, jako já zatím asi stačí, když budu koukat jenom na tady tu kameru, protože na tady té kameře jsou všichni tři, který musí mít na dohled. Minimálně teda asi tady tu noc, tady ten první level. Já jsem zvědavý, jestli jako ty další budou těžší. Což budou určitě, tak nevím, jak je jako zvládnu, nevím, jak to jako dám. Jako vy mi asi napíšete do komentářů nějaký fígle, jak to mám udělat, ale já nevím. Jako reálně, kdybych tady musel sedět, in real life, kámo, hrát to ve virtuální realitě. Hrát tohle ve virtuální realitě, mě by klepla pepka. Já si, hele, víte co, já si kvůli vám si koupím virtuální realitu. Utratím za to svoje peníze a natočím Five Nights at Freddy's ve virtuální realitě. Točilo to spoustu youtuberů, v zahraničí je toho plný YouTube. Kámo jo, content. Rok 2021 bude věnován VR-ku na mém kanále. A hele, on se pohl. Já tě vidím, kámo, já vidím, že ty se spohnul. Já to tady vidím. Kámo, já nevím, jestli jsem paranoidní, anebo si fakt hejbou. Já nevím, já to nevím. Ale mám pocit, že ten média a ten Freddy se pohnul. Hej, kámo, ne, já jsem podle mě paranoidní, nikdo se nepohl. Ale ne, pohl. Kámo, já nevím, podle mě se pohnul. On předtím neměl takhle otevřenou pusu na začátku. Neříkej mi, že měl, neměl. Kámo, já nevím, co mám dělat. Já nevím, co mám dělat, abych prostě zamezil tomu, aby přišli. Já to nevím. Vy už mi určitě do komentářů píšete, nebo jste napsali rady a já tady v tom videu říkám, že to nevím. Ale on to není livestream, víte? On to není livestream. Vy když mi něco napíšete do komentářů, tak já si to přečtu až potom, co to video vyjde. Wow. Některý lidi trošičku neuvažují logicky, takže jsem to musel některým opravdu vysvětlit. Vy si myslíte, že to myslím ironicky, že ha, kdo by si to myslel, ale jsou lidi, kteří si to myslí. Já ty komentáře čtu a já je vidím nejčastěji a já vím, jaký jsou lidi chytrý bytosti. Pohodička, 3 hodiny ráno, já si můžu dát šlofíčka. Kámo, proč tady máš pavučinu? Už dost hororový to tady je. Proč tady máš pavučinu? Řekni mi proč. Oh no, oh no, už to začíná, kámo. Už to začíná a už tady není týpek. Nazdar, slapico! Ty na mě budeš takhle debilně čumět, zalez zpátky, vole, běž do kurníka, vypadni odsaď. Rozhodně, tohleto video sledujte až do konce, pokud vás zajímá, jestli se mi podaří poprvé tady tu hru vyhrát. Kámo, ne, oni si mi tady zase vypli kamery, jak to vypadá tady. Ne, kámo, ne. Vypadni. On je tady, kámo, vylez, vysmahni ven. Vysmahni. Vypadni. A už tam není. Ne, on je tady, on je za dveřma. Vypadni, kámo. Vypadni. Dělej. Vypadni. Táhni pryč. Běž do pekla. Kámo, ne, já chcípnu. Kámo, ne, můžeš prosím na chvíli vypadnout. Kde je to kuře? Ani nevím, kde je to kuře, je mi to jedno. Kámo, musím vydržet ještě 2 necelé hodiny. No tak, nemůžeš mi to udělat tohleto, prosím, můžeš mě nechat na pokoji, prosím, na pokoji, jakože, že budeš jako pryč, jakože odejdeš, protože jak já minule otevřu ty
ty dveře, tak já zdechnu. Já je neotevřu. Vypadni. Kdo sem jde? Kamo, ne, kdo sem jde? Kdo sem jde odkaď? Kamo, já zdechnu. O! Kamo, ne. Kamo, ne, kamo, ne, kamo, ne, kamo, ne, kamo, ne, vypadni, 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 prosím, prosím, prosím. Kamo, ne, já jsem mrtvej. Já zdechnu. Já zdechnu. Já zdechnu. Já zdechnu, Porty umře na videu. Kamo. 5 hodin ráno. 5 hodin ráno. Nemůžeš mi to udělat. Nemůžeš mi udělat to, že to teďkon prostě skončí. Ne. Prostě ne, prostě to nemůžeš udělat. Je. Oh no, on je tady. On je tady, kámo. Kámo, ne. Kámo, ne. Kámo, ne. Prosím. Prosím. On je tady. On je tady. On je zleva i zprava. Jeden je vpravo, jeden je vlevo. Kámo, ne. Ať už je 6 hodin ráno. Ať už je 6 hodin ráno. Prosím. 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 Mám 6% energie. Kámo, ne. Prosím. Prosím, prosím, prosím. Je tady vlevo ten týpek? Není. Teda je. Dělej. Ne, ne. To je konec. To je konec. 3%. No tak. No tak. Ty 3%. Dělej, dělej, dělej. Pojď, pojď, pojď. Ah! Kámo, ne. To je konec. Yes, kámo! To bylo tak těsný! Přesně takhle zníte vy, když se radujete, když vydám nové video. Dal jsem to, jsem na sebe pyšnej, já vím, vy jste to určitě dali 40krát, ten první level, je to pro vás úplně easy. Nicméně, dámy a pánové, já tohleto video beru velice úspěšně, protože se mi povedlo dohrát první noc úplně v prvním Five Nights at Freddy's. Poprvé v životě jsem to hrál, na druhý pokus se mi to podařilo. No já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, rozhodně tady zanechte svůj palec nahoru. Děkuju, že jste sledovali až sem. Když tady bude 10 000 lajků, nemám problém s tím dohrát všechny hry od začátku až do konce, takže rozhodně lajkujte, posílejte to vašim kamarádům, zanechte tady odběr a zvoneček, protože YouTube dělá to, že vám ten YouTube občas odebere, takže si zkontroluj, jestli to tlačítko je červený, protože pokud je červený, tak ten odběr nemáš a musíš na něj kliknout a pak tam zaškrtnout i ten zvoneček. V popise videa máš odkaz na merch, máš tam tady ty mikiny, máš tam batohy, máš tam trika, je tam toho spoustu. Běž se podívat sám a když si objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube rodiny. Rozhodně mi dej follow na můj Instagram, protože tam odpovídám na různé otázky mých fanoušků a prostě všech lidí, který něco zajímá. Takže Instagram je věc, kterou by si rozhodně měl sledovat, pokud mě rád sleduješ tady na YouTube. A ještě než tady to video vypneš, mám tady pro tebe dvě tady ty videa. Pokud si je neviděl, rozhodně se na ně běž podívat. Myslím si, že tě zaručeně budou bavit. No a pokud si je čerou náhodou viděl, nebo se na ně nechceš podívat, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.